Po celou dobu adventní se na ošetřovatelském oddělení nemocnice Hustopeče střídaly skupiny malých i velkých, které přišly potěšit místní klienty. A začali jsme v sobotu 10. prosince, řekla bych, že velmi tradičně koncertem skupiny Kamarádi. V pondělí zde byli pracovníci firmy Starbucks, kteří nám přivezli nejenom kávičku, ale i malovali s našimi klienty perníčky, sušenky, malovali s nimi na sklo. Nachystali jsme si to tak, aby jsme to rozprostřeli do delšího časového úseku, aby toho přece jenom na naše pacienty nebylo příliš mnoho. Poslední adventní týden se na oddělení tvořilo, zpívalo a také četlo. Dnešní dopoledne bylo ve znamení dětí. Kolem 10. se tady objevila velikánská skupina skoro 40 dětí ze školy v Hustopečích nádražní. Moc krásně zaspívali, takže tady bylo dojetí, jsem tam i nějaká ta slzička. No a teď na odpoledne máme nachystáno jednak ukázku naší felinoterapie, to znamená, že se tady objevily tři kočky, jsou to sibirské kočky, a potom sem přijdou děvčata z gymnázia v Hustopečích přečíst zase našim klientům nějaké ty dojemné vánoční příběhy. Nemohl jsem usnout, i když jsem strčil hlavu pod polštář. Chvíli se tím pohledem kochal a pak se rozhodl, že se vrátí. Mám z toho radost, protože je to takový pěkný o těch Vánocích udělat něco hezké. No, tleskali nám a vypadali tak jako spokojeně. O tom, že takové návštěvy mají smysl, nás přesvědčili samotní klienti. A jí se mi pochválila, no krásný, teda to děláte radost velikou. Zachovávat tradici, to je potřeba. Já nevím, jestli bych to já dokázal, já už jsem stará troska. A protože radost by se měla šířit i během roku, mohou se zájemci přihlásit do skupiny dobrovolníků, která funguje v nemocnici už několik let. V naší nemocnici existuje dobrovolnické sdružení, které se jmenuje Hustopečská váška jarní, a snažíme se dělat akce během celého roku. Takže pokud by měl někdo zájem, tak já budu moc a moc ráda, když se u nás přihlásí.